Optice Jan Očko si vybere každý. Nově nabízíme i mnoho kvalitních kanadských brýlí. Dobrý den, prosím vás, postaráte se mi o Pepinu, já si potřebuji odskočit. Ano, ano, postaráme. Děkuju. Le pépina. Joie à chaque bouchée. Cože? Vydáváte slevu účastníkům letní ambroziády na podzimní turnus? Ano. A když se uvezmete sourozence, sleva bude ještě větší. Teď ani nemáte stany, nepoužíváte kadibudky a nedržíte noční hlídky. Na co hlídky? U nás naplno pracujeme na našich projektech. Na projektech? Jste fakt divný. Nejsme divní. Jsme jen umělci. Navíc si s námi můžete zaležovat v Alpách nebo jet s námi k moři do Chorvatska. Ambro, i tábor můžete mít rádi. Hej muži, podívejte se na svoji ženu. Teď na mě, pak na ní a pak zas na mě. V posilovně jsem se spotila jako Janočko v Kanadě. A stále voním. A teď jsem na svém každodenním běhu. A to i za každého počasí. A nejlepší na tom je, že je vodě odolný. Voní.